A tak cituji z té poezie, z té knížky, jak léta plynou a čas zvolna se připozdívá, noci a dny nás minou, v otázce kolik lásky ještě zbývá. Není to večer poezie, není to můj večer, je to literární chvilka se Stanislavem Kubínem. A samozřejmě přečtu z té poslední knihy takových pár veršů, které mluvily i pro mě a oslovily mě, jako je třeba oddechový čas. Srdce, ten starý kulhavec, bralo si oddechový čas. Pro mne, asi abych měl možnost vést beze strachu rozhovor s kmotřičkou. Však bestiář strachu přesto usadil se v týr. Strach, o tebe strach, lásko. Živote, ty hořko-sladký, živote, ty smutno-veselý, ty nic nevrátíš už zpátky, srdci již se tesknou touhou chví. Živote, o jednotě prosím a neptej se nač. Touhu hořkou mám, daruj mi pláč. Ostrý střih, jako rychlý klip, ta chvilka myhla se. Ostrý střih a obraz se rozplynul v letní noci, hýčkané náručí vůně rozkvetlých lip. V soumraku dne je strašně těžké udržet myšlenky na uzdě, když dohořívá ohníček času plameny, ještě na chvíli vyrazí vzhůru a uhlíky pod nimi stále méně žhnou. Nechci vás rozesmutnit, protože to není moc povzbudivá poezie, Stanislave. Ano. Jo, tak to vím. Tak zase jeden přibyl rok ku 70 let. Však těžce by chybil, když tvrdil by, že jsi kmet. Ten titul přece navždycky má už jen Frida Vrchlický. Ani na podzim, ba ani v zimě, ten problém vůbec netrápí mě. Však s jarem nastane stres každodenní, jimž viny jsou dívky v letním provedení. Podívejte se. Co krásné. Ano, krásné. Chesterton tady, kterého uvádí Stanislav, říká, že všichni chceme být dospělí, ale neradi přestáváme být dětmi. To by vždycky. Takže postscriptum, ale co se nevešlo, ale pod stůl nespadlo. Proč postscriptum? Když jsem před časem začal připravovat tuto knížku, rozhodl se po řadě konzultací pro její koncepci, nashromáždila se mi spousta materiálů, textů, veršů. Něco jsem vyřídil hned, něco až v průběhu koncipování knížky. Při způsobu řazení textů jsem tak trochu řešil menší dilema z předchozích let, kdy mi jeden kritik doporučoval, abych v příští knížce od sebe oddělil poezii a prózu, eseje, vernisážní texty a tak dále. U téže knížky mi druhý kritik naopak použitý styl v řazení textů velice pochválil. Skoro se jde na mysl parafráze anekdoty o právnících, kdy se tvrdí, že sejdeli se 5 právníků, vznikne 7 až 9 relevantních právních názorů. Tak abych to případným recenzentům a kritikům s jistou dávkou zlomyslnosti zkomplikoval ještě víc, zařadil jsem k poezii i proze ještě různé citáty, jak se o tom zmiňují už ve slově úvodním. Komplikací patrně pro někoho bude i tato naprosto nesystémová část, nazvaná postscriptum, zejména pak pro ty, kteří mají na všechno své přirádky a škatulky. Jak jsem se zmínil v úvodu této statě, při přípravě knížky se nashromáždilo značné množství materiálu, zejména pak básní. Některé organicky do koncepce knížky zapadly, zatímco jiné zůstaly mimo základní strukturu knížky. Na samostatnou sbírku je jich málo, navíc některé nemají ani název, a tak prosím laskavého čtenáře nebo čtenářku, aby je přijal jako jakýsi dovětek, bonus, postscriptum k předcházejícím textům. Jako dědo, už zase spíš? Tichou se zašeptala nad knížkou, když děda stih. Dědo, mám tě ráda, víš? Ta usilovnost, ouborek skrývající svůj nosík mámě ve vlasech, ručky sevřené kolem její šíje, jak křídla motýlí, co tiše vzlétla jenom na chvíli do plného světla. Takový dotyk lehounký, co zaťukal na vrátka v srdci. A tady je uveřejněn zatím jeden citát od Pabla Nerudy. Dítě, které si nehraje, není dítě. Avšak muž, který si nehraje, ztratil provždy dítě, které v něm žilo a kterému bude moc chybět. Se mi líbí.